Krásný den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala autory projektu Žít lehce, manželé Janka a Lucii Sedlářovi. Dobrý den, ahoj. Ahoj. A co je to ten projekt Žít lehce? Tak, projekt Žít lehce v tom názvu vzniknul z toho způsobu života, který jsme vedli a který vedeme. A vlastně vzniklo to na základě toho, že jsme se takhle nacpali s dětma do karavanu v ten daný moment toho rozhodnutí. A v ten moment člověk nepotřebuje moc těch věcí. Takže vlastně v tom karavanu takhle jsme měli jenom to nejnutnější. A z toho nám tak vlastně vyplynul ten název toho projektu Žít lehce, že vlastně cestujeme takhle za tím svým snem a jedeme na lehko vlastně. A ten domov po tu dobu toho hledání našeho pozemku, protože vlastně ten záměr toho všeho na tom začátku byl ten, že když se vrátím úplně na ten počátek toho vlastně Žít lehce a toho vlastně, že jak to celé vlastně vzniklo, tak ten záměr původní byl v tom najít prostor pro život blíž k přírodě. Mm-hmm. Takže a až postupem času vlastně na té cestě jsme začali zjišťovat, že to Žít lehce vlastně se objevuje i u těch lidí, které navštěvujeme, kteří k nám přichází na té cestě. Takže jestli to chápu dobře, vy jste vlastně dříve bydleli v paneláku, jo? Mm-hmm. A pak jste si řekli, že prostě to chce změnu, takže jste koupili karavan a vydali se na cestu po České republice a tam na té cestě potkávali různé lidi? Tak to nějak bylo. Možná Lucka k tomu řekne. Ano, prapůvodně, když se ze mě stala maminka, máma, a narodila se mi dcerka Jasmínka, tak si pamatuju, že jsem s ní v tom šátečku stála na zahradě pod stromem a nějak se jako u mě projevila potřeba vytvořit pro to dítě nějaký prostor v přírodě, kde bude moct vyrůstat nějaký jako fakt domov, ale nějak blíž k té přírodě, v souladu s ní. A tady tahle myšlenka prapůvodní vedla k tomu, že jsem se začala zajímat o permakulturu, začala jsem číst Anastázii a tady ty její vlastně ideje toho hektaru pozemku a tak. A když jsem to poprvé řekla Jankovi, tak nevím, co si o mě myslel, naštěstí neumím číst myšlenky, ale určitě s tím nesouznil. Bylo chvilku ticho, jo? Jo, tam se děli zajímavé věci. Teď si myslím, že to nebylo o tom, že bych nechtěl být blíž k přírodě, to určitě jo, protože jsem oba dva od jak živa. Máme přírodu rádi, kdo nemá. Já jsem i dlouho takhle se pohyboval s batohem na zádech, s foťákem v přírodě, že to byla moje živobytí dlouhou dobu, nebo ještě částečně i je. Takže určitě jsem tu přírodu chtěl být bydlet v ní i žít, ale vlastně ta idea toho, že se budu já starat o hektar pozemku, a případně, že postavím dům. Vlastně tehdy jsem si to úplně nedokázal tak představit, jakože co to bude, nebo jak to budu dělat, jak se toho chopím. Takže vlastně jsem se toho tak trochu bál, i když tam někde v pozadí se mi to líbilo, no, ale byl tam takový trošku jakože odstup od toho všeho. No. To přišlo vlastně až s tím časem, s tím rozhodnutím vyrazit, jo. Protože vlastně dlouho jsme takhle zůstávali v tom. Jo. Jsme dlouho, já jsem pořád měla tu vizi a Janek se postupně jako k ní přibližoval a hledal, jestli je to i jeho vize, jestli spolu takhle budeme jako žít v té přírodě, nebo v té přírodě s tím hektarem. Ano. Mm-hmm. A nebo ne. Mm-hmm. Takže nějaká voda uplynula k tomu, než jsme se dostali do toho karavanu a já za sebe jsem hledala ten pozemek pořád. My pocházíme z jihu Moravy, takže v okolí jihu Moravy mohl by být ze mě realitní makléř. Měla jsem všechny jako nabídky prostudovaný. Když jsme někam jeli na výlet, tak já jsem se jenom dívala po těch polích, kde by mohl být ten náš pozemek. A Janek to pořád tak chroustal a zpracovával, až pak jakože po dvou a půl, třech letech z něho vypadlo, tak pojďme spolu do karavanu a pojďme zkusit ten pozemek najít. Tady na jihu Moravy jsme ho nemohli v našem okolí fakt najít, já jsem intenzivně hledala. Tak on řekl, tak pojďme do toho karavanu, zbalme věci a pojďme rok cestovat karavanem a navštěvovat lidi, kteří takto už žijí.
A jakože jste vlastně na té pouti chtěli najít ten váš jako pozemek? Ano, přesně tak. Ale nejdřív jste to prostě chtěli jako tu Českou republiku trošku procestovat? Abyste věděli, kde se třeba cítíte nejlíp? Jo, jo. Tam si myslím, že bylo i takové uvědomění, které probíhalo mezi náma oběma. I jsme o tom hodně mluvili, že vlastně jsme furt na tom místě. Jsme furt na tom jednom místě, v tom domu našem nebo paneláku. A nejsme schopni se nějak jako rozhýbat. Nejsme schopni vlastně udělat nějaký krok, že vlastně se hodně o tom bavíme, hodně vlastně o tom přemýšlíme, máme i nějaké představy, vize, ale nic se neděje. Mm-hmm. A pak přišlo takové to uvědomění, že tak pojďme to teda dělat. Protože vlastně i to okolí kolem nás vlastně úplně tady tohle nastavení naše nebo nezdílelo, nebo nebyli tomu úplně nebyli tomu nakloněni, nebo mm-hmm. možná vlastně to nebylo nějak v jejich realitě něco, co potřebovali. Mm-hmm. A nám pak vlastně došlo, že jestli my chceme teda takhle fungovat, takže potřebujeme se přiblížit k těm lidem, co už tak jsou, co už tak fungují, co tak žijí. A být v té jejich energii. Tak a zažít si to. A čerpat inspiraci vlastně od nich. Tak. No. A tam se to vlastně propojilo, protože vlastně tou dobou jsem já začal se věnovat i focení a natáčení. Už tou dobou probíhal takový ten můj první dokument, co jsem tvořil s jedním fotografem, co žil v karavanu. A tam se to hezky propojilo, protože tam se mi to zalíbilo. A začal jsem dávat dohromady tu představu toho žití v tom karavanu a nakonec to dopadlo v to společné rozhodnutí s tím, že vlastně to obohatíme o to, že ty příběhy, které potkáme, se kterýma lidma se tam dostaneme do kontaktu, tak je natočíme. Že vlastně zkusíme takhle otevřeně jim říct o tom našem záměru a udělat z toho takový, jako takovou sérii příběhů. Ale to jsme vlastně všechno nevěděli. To je na tom to zajímavé, že ta naše cesta byla taková hodně otevřená. Že vlastně byl ten záměr, že chceme žít blíž k přírodě, chceme najít svůj prostor pro život, chceme se inspirovat od lidí, co tak žijí, ale vůbec jsme nevěděli, jako třeba, že tyhle lidi, co tam teďka jsou, v tom našem webu židlehce.cz je teďka aktuálně 15 příběhů. A to jsme na tom začátku nevěděli, že to budou tihle lidé. Ono vlastně potom, jak jsme se takhle vydali na tu cestu, tak se začalo se dít to kouzlo té poutě nebo toho cestování, kdy vlastně nám ten náš záměr začal přitahovat ty lidi správné do té cesty. A začalo se tam dít to, že jsme si jako takhle přitáhli vlastně ty lidi do toho života a začali jsme to díky tomu setkávání vidět, že ty lidi to žijí, že to tam takhle jde, jo, že jde takhle žít, že to není jenom nějaká jako vize v knize nebo tak, ale že to jde. No. A jak jste na ty lidi třeba přišli? Jakože předpokládám, že to není asi facebooková komunita nebo jo, jakože to jsou asi lidi, kteří žijí na samotě, že jo, někde v přírodě, předpokládá. Je většina z nich, ano. No. Že jo? A jak se na takový lidi jako přijde? Na doporučení nebo... Jo, bylo to právě na to doporučení. Byla to ta řetězová reakce toho, že vlastně jsme přijeli na tu první permakulturní zahradu. My jsme první si mysleli, že pojedeme za permakulturou, že jako vlastně budeme spíš natáčet ty zahrady, jak se to na těch zahradách dělá, aby jsme věděli, až budeme mít tu svoji, jak to dělat. Ale pak jsme si všimli, že když jsme dojeli na tu první permakulturní zahradu k manželům Suchánkovým do Růžďky, kterou jsme si našli na základě internetového webu permakulturního, tak jsme najednou začali zjišťovat, že ti lidi, co se hrabou v té hlíně na těch zahrádkách, že jsou vlastně jako zajímaví. A že jsou možná jak zajímavější pro nás v tuto chvíli, když nemáme ještě tu zahradu, ty jejich životní příběhy a to, jak žijí, než to, jak se dokážou v té hlíně hrabat a jak dokáží co sadit, aby jim to rostlo. Takže jsme si začali spíš s těmi lidmi povídat a nakonec jsme to zjistili, že nechceme jezdit za permakulturou a za zahradou, ale fakt za těma lidma, co žijí v souladu s přírodou. A pak už to začalo přicházet, jak jsme si to takhle pojmenovali v té vodnářské zahradě, v té Růžce, tak najednou jsme se seznámili s Šárkou, s Joškou a pak už ti lidi nám dávali ty kontakty na sebe, jak se znají. Takže mnohé z nich na internetu ani člověk nenajde. Tím se to otevřelo vlastně takhle, jo, že ten spojovací prvek je, jak říkáš ty, no, tady tohle. Ty příběhy těch lidí. A můžete třeba
divákům přiblížit některé inspirativní příběhy těchto lidí? Určitě, určitě. Tam vlastně celou dobu nás provází tak v té blízkosti největší Šárka s Jožkou. Tam to vlastně i tak začalo, že vlastně byli jedni z prvních, ke kterým jsme takhle přijeli a tam jsme se začali poznávat a ten jejich příběh je zajímavý třeba tím, že Šárka je trošku specifická v tom, že na tom prostoru, kde ona je, tak už několik generací toho jejího rodu tam v těch místech žije, takže ona vlastně se nestěhovala z města a zůstala v tom prostoru, kde se narodila. A což je zajímavé v tom, že z toho jejího ročníku mám takovou představu já, i to ona mě párkrát řekla, spoustu lidí odešlo někam pryč, jo, nebo prostě do měst a takhle. A ona tam zůstává v té krajině a dala se dohromady právě s Jožkou, který vlastně si svým způsobem života plní svůj sen. Jo, že vlastně on se narodil do hospodárky, a do rodiny, kde měli hospodářství a jeho tatíček mu předával vlastně zkušenosti, to vlastně je i v té knize všechno napsané a je to i v těch příbězích našich. A oni se vlastně divákům ukázat tu knížku vlastně jenom s dovolením, tam bych teda řekla, že jsou tam popsané vlastně ty příběhy lidí, že jo? Které jste potkali na vaší cestě. Jo, je to tak. A je to i obohacené o nějaké naše uvědomění, které vlastně přicházelo v té interakci, v tom setkávání se s těma lidma, tak přicházely ty uvědomění, tak ty tam jsou. Ale vrátím se k tomu Jožkovi, že vlastně on pokračuje v té vizi, ve které se narodil, a to znamená, že si našel svůj prostor a taky ho hledal, tak jak jsme ho hledali my, tak Jožka taky hledal svůj prostor pro život a našel ho taky takovým zajímavým způsobem a dal se potom dohromady s Šárkou, takže tvořili nějakou dobu pár, byli spolu, žili spolu a stále jdou vedle sebe, i když teď už je to zase trošku jinak, ale co my jsme si třeba vzali od nich, tak toho teďka je takový obrovský balíček, ale třeba já, když jsem se poprvé třeba potkal, když to vemu po té mužské linii a budu mluvit o Jožkovi, a když jsem se poprvé potkal s Jožkou, tak mně se líbil ten jeho způsob toho spojení se sebou. Že vlastně, jak to říct, je všude kolem spoustu informací duchovního růstu a jak se vyvíjet vnitřně. Teď už toho máme spoustu mraky. A je v nás někde hluboko zapsáno, já jsem to tak měl, že to jsou třeba prostě tacoví ti jako vymeditovaní lidé někde, že uhlazení s určitým způsobem chování a já nevím co všechno. A mě až teďka jako je to zpátky pár dní docvaklo, že vlastně třeba i ten Jožka a tou svou moudrostí a tím, jak je naladěný na tu krajinu a na tím vším, tak vlastně tohle nějak obsahuje. A takhle to dává tím svým bytím, tím, že žije vlastně a dovolil, taky to tak neměl vždycky, ale dovoluje si žít vlastně to, co cítí uvnitř, že chce žít, že je jeho vize, jo? Že je jeho sen. A to mě tam hodně zasáhlo vnitřně a spojuje se to s tím, co chci já v tom životě, jak to chci mít, že vlastně je pro mě důležité žít ten život tak, abych dělal, co mi dává smysl a co nějak obohacuje druhé lidi. A to tam vidím třeba i u toho Jožky, takže to třeba jenom takhle na tu ochutnávku, co třeba konkrétně, vy jste se ptala, nebo ty se ptala, že co mi dal třeba, nebo co nám dali ti lidé, tak to takhle za mě v krátkosti Jožka, ale je tam toho celý balík. Takovou sílu žít svoji vizi, že? Tak, jo, jo. A Jožka se Šárkou co pak dělají? Jenom trošku přiblížit ještě. Žijí v pohádkové krásné chaloupce dřevěné. Víte, jak to myslím? Trošku je zkonkrétníme. No, ale ono, Šárka vlastně dělá perničky, takže to je pohádková perničková chaloupka. Pohádková perničková chaloupka. Takže ano. Každý mají nějakou svůj... A Jožka? Jožka dělá svého času omítky hliněné, dělá slamáčky staví, dělá s hlinou. Ale vlastně se to teďka u nich překlápí hodně i k práci s lidma. Protože teďka se děje i to, že vlastně ta naše cesta, tak jak je, jak se odehrála, tak nějakým způsobem přitahuje i lidi, kteří to chtějí vidět, zažít si to.
A děje se třeba teďka i to, že pořádáme takové poutě po tady těch lidech z těch našich příběhů, aby vlastně si ty lidi mohli nějakým způsobem zažít na vlastní kůži, jak ty lidi žijí, jaké to je. A celá ta poutě je i taková vnitřní práce, že tam se pracuje ve skupině, je to taková světelná jízda, skupinová, takový jako sebepoznávací zájezd, by se dalo říct. Vnitřní. Jak dlouho taková pouť trvá? A teďka, co jsme chodili během léta, tak to bylo 8 dní, od neděle do neděle to bylo. A vlastně za tu dobu takhle jsme navštívili pět lidí. Děje se to všechno v těch Beskydech, takhle se putuje a po tu dobu ty lidi mají možnost vlastně vidět, jak to na té hospodárce, na tom místě, kde ty lidé žijí, vypadá, jak vlastně můžou se zeptat na cokoliv, co chtějí, a to je to, co vlastně pomohlo i nám, proto to děláme, na té cestě vlastně to vidět a být v přítomnosti těch lidí. Vlastně nemít to jenom jako, že něco v myšlence, něco nekonkrétního, ale vlastně na vlastní kůži si tam být a zažít to. No, jak je i takový to, že když si něco chceš do života přitáhnout, takže si to máš jako představovat, vizualizovat. Mm-hmm. Jenomže já jsem měla hodně načteno, fakt jsem byla jako permakulturní odborník, teď už nevím skoro jako z těch knih nic odborného, ale fakt jsem toho hodně jako věděla teoreticky, ale zjistila jsem, že v momentě, když si mám jako představit, jak ten můj pozemek bude vypadat, takže jsem to vlastně neuměla, protože jsem to neviděla naživo. Mm-hmm. Že jsem neviděla, jak ty lidi ty zahrádky mají, jak je ten hektar rozčleněný, jak, co to vůbec znamená, jako první zóna, jak si to mám představit, druhá zóna nebo takhle. A že tím, že mi pomohlo navštívit ty lidi a vidět těch zahrad spoustu, a ten jejich běžný život od rána do noci, jak to funguje, tak i ta moje představa byla konkrétnější, nějak jako živější, naplněnější, a tím pádem spíš to mohlo přijít. To je zajímavé, jako že někdy to člověk potřebuje vidět, jo, aby si to mohl potom lépe představit. Určitě, no. A tam si myslím pak, že nastává ještě taková zajímavá věc, která se děje přirozeně. Nevím, jak moc se o ní mluví, ale je to i ta část toho, že vlastně v tom bytí a žití v přítomnosti těch lidí, co už to žijí, tak se děje něco takového nepopsatelného, jak bych to řekl jednoduše, že to vstřebává člověk do sebe. Že z toho prostoru to jde dovnitř, do té bytosti, a je pak daleko jednodušší to realizovat. Jo, že to člověk nasaje, a nějak se v tom usadí, ukotví, a vidí to v té realitě, že to jde, a vidí i tu změnu, protože někteří ti lidi, třeba Karvašovi, tam je hezký příklad toho, to Karvašovi, to je rodina z těch našich příběhů, taky je to jeden příběh, tak u nich je krásně třeba vidět i ten postupný progres, anebo ten růst toho, k tomu to mít, že udělali v životě takové konkrétní změny, že se vzdali hypotéky, jo? Že si to zařídili v životě tak, popřeskládávali si postupně. Několik zim žili taky v takové chatičce, i nezateplené a v zimě neobyvatelné, proto aby si vytvořili, aby zvládli splatit tu hypotéku a mohli si vytvořit nějaké finance na ten prostor svůj. Jakože tak věřili vlastně té své cestě, že chtěli žít jinak, než... jestli můžu říct v systému, nebo jak to mám nazvat, prostě po svém si chtěli žít. Jo. Takže tak. Se nebáli teda do toho jít až jako takhle. Jo. No, tam se mi hodně líbilo i to, že i ten Kaco, jak se jmenuje jménem, a hlava rodiny nebo mužská část rodiny, Kaco a Ivanka se jmenují, tak ten Kaco vlastně měl konkrétní jako plán toho postupného přerodu na ten pozemek. Jo? Takže ono těch cest právě je spousta a i těch lidí, co takhle žijí, je spousta. A přijde mi fajn mít jako takové jako meníčko toho, co jde. Inspiraci toho všeho, jak to jde udělat. Že každý vlastně z těch lidí to udělal nějak jinak a každému v tom životě přicházelo do života něco jiného. A takže vlastně společný jmenovatel asi všech těch příběhů
je opravdu, si myslím, a tak to i vnímám, ta cesta za tím svým snem a žití, to, žití toho snu. Jo, že to je to, co si myslím, že tam je důležité, jo, co předávají ti lidi. A vaším snem bylo vlastně být v souladu více s přírodou, jo? Tímhle záměrem. Jo. A když takhle bych ještě řekl k tomu důležitou věc, a to je to, že ta cesta tím karavanem byla zajímavá taky tím krokem toho rozhodnutím se to začít dělat. Jo, že do té doby vlastně je spousta vizí, představ, myšlenek, přáních, jo, i vizualizací toho, jak by to mělo být. A to všechno funguje, ono to běží, jo, ale krok v té hmotě a vlastně to vykročení je obrovskou pomocí i tomu vesmíru, aby se to všechno mohlo začít dít. Jo, že, Jakože třeba o tom člověk může doma snít, tak, ale do té doby, než udělá ten krok, který je neznámý, že jo, možná strašidelný. Tak, jo? To jsme třeba dělali i my, že jo. My jsme taky jako roky, dlouhé roky vlastně o tom takhle furt debatovali, sněli a vlastně jenom výsledkem tohohle našeho snažení byla nespokojenost. Že jsme vlastně byli nespokojení tam, kde jsme a chtěli jsme něco jiného, takže jsme živili vlastně to, co nemáme, ten nedostatek, ničeho. Takže vlastně jsme to obrátili a tím, že vlastně člověk udělá ten krok, že začne dělat ty, už ať se rozhodne jakkoliv, ale začne prostě, vydá se na tu cestu, to je ono, vydat se na tu cestu, tak pak už je, to není z nedostatku, ale už je to vlastně ta tvorba. Už je to něco, že člověk jde vstříc a jo, samozřejmě přichází i do cesty nějaké zkoušky. I v tom karavanu jsme měli zkoušky, kdy člověk prostě rok v karavanu na 10 metrech čtverečních má prožité s tím partnerem. 20 let manželství. Takže taky jsme tam měli prostě výměny nějakých názorů, nebo když už vlastně jsme potřebovali mít i svůj prostor, už to bylo znát. Ale tím, že vlastně ta vize je společná, to nám taky vlastně docvaklo, že proč to nešlo dlouhé roky, jo? Proč vlastně to nemohlo přijít? No protože Janek... Nebo nalezení toho pozemku. No protože Janek to neměl zpracované v sobě. Já jsem to neměl v sobě zpracované, neměl jsem to ukotvené, že to chci, chtěla to Lucka, ale já jsem tam byl ten prvek, který vlastně to brzdil, když to řeknu takhle. Jo, že vlastně jsem... Že ta vize musí být vždycky společná, jo, a chtít vnitřně jako oba dva, jo, aby se to mohlo začít uskutečňovat. Určitě. Jo, když jsou to ti partneři a sní ta partnerka, chce to ta partnerka, tak a ten partner vlastně tam nejde s ní do toho, tak vlastně ono se to pak tříští. A pro mě byl důležitý ten moment vlastně si uvědomit, že to chci taky. Jo, protože ale tam totiž šlo o ty vnitřní strachy, které byly podvědomé. Jo, tam byly podvědomé strachy o to, jestli jako chlap zvládnu se starat o ten pozemek, přece jenom ten hektar takhle, a jo, teď to není hektar, ale teď mám 5 hektarů, tak to není jenom tak, jo, postavit k tomu to zázemí, starat se o to, aby to všechno fungovalo. Je tam takových hodně konkrétních věcí i ve hmotě, co ten chlap potřebuje udělat. No a toho jsem se já tehdy ještě jako kluk bál. Mm-hmm. Jo, vlastně, že jsem se... Jako vnitřně kluk, jo? Vnitřně, jo? Podvědomě. Jako, že... Jsem to měl na té úrovni, že nebudu vědět, jestli to zvládnu. A v momentě, kdy jsem si tohle pojmenoval, že no jasně, a já to chci. Já chci to takhle mít, protože vlastně ta cesta mi to ukázala, že to jde a že to je možné, že ty lidi všichni to zvládli. A já jsem se tím, že jsem to viděl, v sobě usadil. Jo, že... Takže ty jsi prošel i nějakou jako proměnou z vnitřního kluka na muže? Se dá říct? V tomhle ohledu určitě. V to ohledu jo, vlastně toho muže, který je tím, kdo dělá to zázemí, kdo se stará o ten domov jako v té hmotě, tak tam ke mně došlo k tomu uvědomění, že jo, že tohle jde, jo, že to dokážu. Že a jak to... jsi začal věřit, tak najednou se jo, začaly věci hýbat a dít, dá jo, se říct? Jo, jo. V momentě, kdy jsem já vlastně se přidal k Lucce, protože do té doby to tahla víceméně vnitřně Lucka a já jsem taky samozřejmě chtěl, ale brzdil jsem to prostě. Jenom na oko chtěl. Jenom na oko. Na oko. Jo.
Ne vnitřní prostě. Jo, nebyl jsem s tím stotožněný. A v momentě, kdy jsem vlastně se s tím stotožnil já a aktivně jsem začal hledat, a to bylo v mé režii, vlastně, že jsem se vnitřně rozhodl, teď najdu já ten pozemek, a tak se to dařilo. A to jsme trošku přeskočili i ten proces toho hledání, protože nám vlastně v těch Beskydech v průběhu toho setkávání s těma lidma docvaklo, že tam chceme být, že to je, to je ten prostor, kde bychom chtěli najít pozemek, protože tam jsou ty lidi, kteří to mají jak my. My jsme se tam v té Jižní Moravě, odkud pocházíme, vlastně necítili doma. Jo, necítili jsme se tam vlastně mezi lidma, kteří, jo, měli jsme tam pár přátel, ale takovou tu sounáležitost, kterou zažíváme třeba teď v Beskydech, kde na každém kopci je někdo, kdo to má podobně, kde je nějaká rodinka žijící na samotě u lesa nebo tak, s dětma, nebyl. Jo, nebyl a tam jsme to našli, nebo tady jsme to našli a možná Lucka k tomu taky ještě něco. Já bych řekla, že jsme našli svoje spřízněné duše, snad bych řekla, že i nějak jako v úvozovkách rodinu, kořeny. Že fakt nás ta cesta zavedla. Ale zajímavé, že naše první kroky byly na Valašsko a většina z těch dokumentů je z Valašska, že nás to pak už jako tam drželo a vlastně ani nepustilo. Vyjeli jsme asi tak na měsíc k Matějkům a na Jagavu do Čech, ale pak jsme se rychle vrátili na Valašsko, že tam fakt jako cítíme ten domov. To je zajímavý. A já mám pocit, že tam, kdybych zaklepala na jakékoliv dveře, tam mě otevře úžasný člověk, že tam to nějak žije. Tam je to prostě pro vás. Tam jsme se přesně, tam jsme se našli. Tak, no. A vtipné je, když někoho jako tak teď jako mám čím dál víc těch přátel na tom Valašsku a vždycky se mě ptají, vy jste cestovali karavanem a kde jste byli? Říkám, tak tady. Ale poctivě. Projeli jsme všechno. A já se zeptám třeba, jakým vnitřním procesem jsi na té cestě prošla ty? Pro mě bylo nejtěžší, já jsem ten pozemek chtěla od začátku a hodně chtěla. A fakt jsem měla jako během těch šesti let, co jsme ho hledali, tak fáze úplně takového jako až vyhoření, protože já jsem fakt jako během těch cest autem nedělala nic jiného, než hledala pozemek. A úplně jsem na to jako byla taková jako upnutá, úplně hrozně. A pro mě bylo strašně... A vlastně ten pozemek přišel chvilku poté, co jsem to fakt pustila. My jsme tak... už jsme bydleli na Valašsku, už jsme nebydleli v karavanu, ale na té faře, kde teď bydlíme. A prostě žili jsme s těma lidma, navštěvovali je, kamarádili se s nima. A já jsem pořád, jako pořád hledala ten pozemek a furt hledala ty inzeráty a kde by to tak mohlo být, na kterém kopci. A pak jsme jenom šli takhle od Šárky domů s dětma, úplně jako v radostné, nadšené, šťastné náladě. A já jsem se tak jako podívala na ty usmívající se děti, na spokojeného muže a na sebe, jak jako je mi dobře. A v tu chvíli jsem si uvědomila, ty brďo, jako teď mě je dobře už teď, jak žijeme takhle. Já vlastně jako ani nepotřebuju něco jiného. Já teď už žiju, ten svůj sen mě je krásně. A v momentě, kdy jsem si to takhle jako uvědomila a pustila to, a už mi bylo jedno, jestli budeme mít hektár nebo karavan znovu nebo něco takového, ale věděla jsem, že je mi teď a tady krásně, tak v tu chvíli to mohlo přijít. Tam se pak dělo vlastně tak. Já bych to tak trošku zhrnul a pojmenoval ty věci, které se vlastně děly, takže vlastně to naše cestování v tom karavanu vedlo takhle přes ty lidi a díky tomu, že jsme se takhle s nima poznávali, a docházelo k tomu, že jsme viděli ty prostory, tak to nás obohacovalo a pak jsme se už teda rozhodli zůstat na tom Valašsku. Takhle jsme si objeli i to kolečko, tady bylo, jak říká Lucka, do těch Čech a rozhodnutí padlo, že... Zkusili jste to jet jinam, jo? Pak zase rychle zpátky. A pak vlastně přišlo to, že zůstaneme teda na tom Valašsku. To rozhodnutí, že chceme být poblíž těch lidí, padlo. A v ten moment se začalo dít to, že já jsem převzal tu roli toho, kdy to Lucka pustila, a já jsem převzal roli toho, že jsem už chtěl tady na tom místě najít ten prostor. Konečně začal hledat on. Začal jsem hledat já, jsme si to vyměnili, jo, teďka. A začalo se dít to, že se mi to nedařilo.
Takže nebo... Lucka byla v pohodě, jo? Ta už byla usměvavá, jo? A ty teďkon si na to tlačil, že jo? A teď jsem začal tlačit já. A aniž bych si to uvědomoval, protože jsem chtěl už najít ten prostor, vlastně už toho bylo dost, toho ježdění, hledání. A měl jsem vnitřní potřebu najít to místo pro ten život, pro tu rodinu, usadit se už. A viděl jsem, že to má být tady, v téhle oblasti, ale to bylo jednodušší. A co bylo takovým důležitým milníkem, bylo to, že jsme pak prodali ten karavan. Jo, že my jsme vlastně, tím, jak já jsem začal hledat ty pozemky, a udělal jsem si takový seznam těch míst a začal jsem chodit na ty místa, navnímávat si to, a tak začaly ke mně přicházet i místa, které vlastně se nedaly koupit, nebo nedaly se vlastně, nebo byly nějak nedostupné. Mm-hmm. Takže a byl to už, myslím, druhý nebo třetí pozemek, takže jsem se ptal vlastně, co teda jako mám já uvnitř, jak to mám nastavené vevnitř, že se mi tohle děje. No to vždycky vypadalo, že už ten pozemek jako skoro kupujem. Jo. My jsme byli tak trochu známí heslem, máme už pozemek, ale pak jako, že z toho nic nebylo. Jo. Pak vždycky byl nějaký zásek, prostě už skoro v uvozovkách podpis smlouvy a nic. A vždycky něco se objevilo, co to zrušilo, že jo? Co to, no. Jo, takže já jsem vlastně začal řešit i tak vevnitř opravdu to, že co to je, a pak jsme se na to podívali. A přišlo tam i přes kineziologii, takhle jsme šli po té mužské linii směrem v rodě, po mé mužské linii v rodě, kde ten nějaký můj předek, praděda nebo takhle, tam došlo k nějakému odloučení od toho rodu, od té mužské linie, a vlastně tam bylo zapsáno něco ve smyslu toho, že vlastně nějaký prostor nebo pozemek nebo něco takového je nebezpečné. Aha. Nějaký větší jako... Vyloženě se to vztahovalo k půdě, a že to není bezpečné, takže tam vlastně došlo i k uvědomění tady tohohle, k nějaké práci, přijetí tady tohohle stínu nebo tohohle jako rodového zatížení nebo programu. No a pak vlastně tam se to tak uvolnilo, že tam došlo k nějakému jako povolení ještě nějakých šroubů, které to tak trošku jako škrtily, ten prout. Ale jako furt jsem tlačil, jo? Nedal jsem si říct. Takže furt jsem hledal, no a pak jsem si nakonec zlomil ruku. Mm-hmm. A docvaklo mi po tom zlomení té ruky, že opravdu na to tlačím. Jo? Levá ruka, takže nějak jsem to rozrážel, tu cestu, tak prostě jsem si zlomil ruku. No a tam došlo k tomu uvolnění, které Lucka udělala. I u mě, že už jsem si řekl opravdu, tak nechám to být. Jo? Nechám to takhle prostě plynout, ať to tam nahoře zařídí. Už jsme toho udělali tolik k tomu, proto aby to mohlo přijít, tak prostě už to fakt odevzdávám se tomu, nechávám to být. A v ten moment přišel kamarád Jara, který tam bydlel nebo bydlí ve Slamáčku. Za kopečkem přinesl papírek s číslem takového pozemku, kde on dřív kdysi na tom místě se pohyboval a líbilo se mu to. Takže a z tohohle místa se potom nakonec vyloupl náš pozemek. Jo, takže takovýmhle způsobem vlastně úplně sám ten pozemek přišel po tom uvolnění se toho tlaku. A na tomhle místě teďka my tvoříme. Už je to vlastně rok, co to místo máme. A je to bývalá usedlost hospodářská, kde 60 roků, 70 nikdo nic moc nedělal, takže tam celé se snažíme. Trochu je to džungle. Trochu je to džungle. Ale vlastně našli Krása. Jsme ten prostor. No, našli jsme ten prostor i s lesem, takhle opravdu. Když bych teďka dal před sebe myšlenkovou mapu, kterou jsme si před časem dělali. A ještě v paneláku. A tam jsme si vlastně na tu myšlenkovou mapu dávali ty konkrétní esence a věci, co na tom pozemku chceme, tak vlastně to tam všechno je. Ten pozemek to obsahuje, že to je vlastně jeho východní takhle svah. A vyloženě jsme tam měli třeba jako pohled na západ. Mm-hmm. A fakt jako vidíme krásný západ slunce. Takže se vám to všechno splnilo? Úplně fakt jako do detailu. Úžasní sousedi a... Ty jo, ale v ten správný čas, kdy to přijít mělo, tak. A taky, kdy jste to jako... O pár let později. A pustili a nechali jít a nechali přijít, jo. Jo. Hmm. Zajímavý. A co plánujete vlastně na tomto místě zbudovat? No, teďka to tvoříme. Vlastně tím, že ta esence toho židle chce byla takhle v tom
býti nelehko s málem, tak stavíme na tom místě teďka takový domek na kolech, tiny home, se tomu říká. A chceme obnovit ten prostor, no, začít s tou zahrádkou, záhony, slepice, sad. Je tam starý sad, takže ten potřebuje, teďka tuhle zimu ho budeme nějak prostřihávat, zahojovat, léčit. A to místo má, tam je práce na celý život, takže tam už vlastně takhle... Tam už zůstaneme. To věří. A ty jsi mi říkal, že plánujete vybudovat nějakou komunitu nebo společenství. Jo, je to vlastně... Je to nějaká taková vize nebo sen nebo... To vzniklo na základě toho, jak vlastně žijeme. Ano. My už jsme 2 roky na tom Valašsku a setkáváme se se všemi těmi lidmi z těch příběhů, a hlavně s těmi, co je máme nejblíž, takže do Čech zavítáme jednou za rok. A protože se nám líbí ten způsob života, jako žijeme, já mám takový nějaký pocit, že člověk není dělaný pro to, aby žil sám. Že fakt, jako, když se i podíváš, když jedeš někam na seminář, nebo když medituješ sama doma, tak to má nějakou sílu. A když jedeš na seminář a medituješ tam s 15-30 lidma, tak to má o to větší sílu. A já mám pocit, že fakt my lidi jsme dělaný na to, aby jsme byli spolu. Aby nás bylo víc a aby ta síla každého jedince z nás se mohla jako potencovat. Zesílit. Ano. Takže my si užíváme to, že žijeme fakt s lidma, kteří jsou nám blízko, žijí stylem života, jakým i my chceme žít. A je nám spolu dobře, tvoříme spolu dobře. A přemýšlíme mnohdy úplně nad krásnýma věcma, třeba jak jsou ženský skupiny teď hodně jako, vlastně je to boom, že jo, ta ženská energie a to setkávání ženek je to důležitý. Tak, chlapy by to taky potřebovali. Kruhy, dámské kruhy. Ale jak je pěkný to, když je... Jedna věc jsou takový ty kruhy, že se fakt jako sejdeš a teď jako spolu medituješ nebo mluvíš o těch jako cyklech ženy nebo tady těch ženských tématech. A mně přijde ještě takový jako posunutý do té reality, do toho opravdova. A pro mě nejsilnější setkání se ženama jsou, když jsme spolu, u jedné z nás a spolu. Já nevím, sklízíme česnek, sušíme jablka a přitom jako máme možnost si povídat a rozproudit tu ženskou energii. A když máš fakt jako kolem sebe ty lidi, co žijou takhle a ty ženy a setkáváte si a spolu něco tvoříte, tak to je taková síla a nádhera, že nás to jako baví a dělá nám to radost. Ach, proto vzniká i ta myšlenka jako té komunity, otevřít, třeba i ta Šárka z těch příběhů je otevřená těm ostatním lidem hodně. Že za ní můžou jako přijet. Že za ní přijíždí lidi. Že fakt, jako jak my jsme museli cestovat, aby jsme to našli, tak ona jenom sedí před tou svou chaloupkou a čeká, kdo k ní přijde. A jsou to fakt jako zajímavý příběhy, kdo všechno se tam už objevil a co jí do té chaloupky přineslo a jak to obohatilo. Ale na základě tady toho máme pocit, že jako ještě víc otevřít se lidem a dát jim možnost to taky zažít. To, jak jsme si dovolili my to zažít, tak vytvořit prostor, kde ti lidi by se mohli setkat a vzájemně obohatit. Tak o tom je. A to jsou zatím teda plány. Jo? To jsou zatím plány. Zatím plány do budoucna. Jsou to plány a zároveň vlastně se to už děje i v té realitě, že už teď konkrétně jsme proto vyčlenili společně s Joškou prostor na Potočném. Takže když diváci budou chtít to poznat, i to místo a tak, tak když na našem webu třeba, když se podívají a zakoupí nějaký z těch příběhů, tak tam to jde hezky vidět, je to pochopitelné. Ale to místo, které jsme vybrali ve spolupráci s Joškou, vlastně je právě to Potočné, kde by to mělo probíhat, kde to bude probíhat. A ta vize i toho Jošky, i ta naše společná je, že vlastně je to místo otevřené lidem, a založené na srdci. Jo, že se tam ty lidi potkávají v srdci a je to na základě té tvorby na tom místě a skrz tu tvorbu je možné, v tom srdci je možné pak cokoliv. Že to je ta esence toho
toho místa. To znamená, že to bude, nebo je to hospodárka, hospodářská usedlost, slamáček, který se bude teďka rozšiřovat, budou tam zvířata, bude tam zahrádka. A ty lidi tam budou moct přijít a pobít tam. Nějakou dobu na nějaký týden, měsíc, čtvrt roku, to už je na těch lidech. A bude to mít nějaký rytmus, bude tam nějaké kruhové sdílení, nějaká i vnitřní práce, která neodmyslitelně k tomu i patří. Že to je to, co jsme my znovu objevili vlastně, že v té přírodě, blíž k té přírodě se to tak hezky samo děje. Hmm. Jo, i ty procesy tam jsou takové přirozené. V té přírodě je to tak jako přirozené, se to tam děje. A hlavně ty lidi můžou tam přijít a odejít z té své bubliny, ve které vlastně jsou. I my jsme byli, jo? Když se k tomu vrátíme zpětně, tak jsme byli zahlceni svými nějakými životními příběhy a věcmi. A jakmile jsme z té bubliny vycestovali. Do jiné bubliny. Tak vlastně jsme si umožnili jsme si otevřít ty nové dveře. Jo? A takhle je to takový most, jo? Ten prostor by měl být takovým mostem pro to, aby se ty lidi rozhodli, jestli je to ta cesta, po které dál chtějí jít. No. Mm-hmm. Asi tak bych to. Jo, a ještě jenom, pardon, je to už otevřený veřejnosti nebo ještě není? Myslím si, že teďka, v tento moment, už je. Dobře. Protože aby když tak diváci věděli, kdyby se chtěli obrátit, ano. Jo, tak jestli můžete říct třeba vaše webové stránky, kde vás mohou kontaktovat. Určitě. Určitě. Vlastně veškeré ty příběhy toho, kde se to odehrává, tak je na webu žitlehce.cz. www.žitlehce.cz. Žitlehce. Bez diakritiky, ale nebo taky na Facebooku. A tam prostě najdou ty lidi, co potřebují, případně je tam mail, telefon, takže se jde domluvit, zjistit víc informací. Já bych měla ještě jednu otázku. Když by tam někdo chtěl přijet, tak musí zaplatit nějaký poplatek, anebo to funguje tak, že třeba přijede a pomůže vám tam se sadem, nebo jo, rekonstruovat místo, jo. Jak to funguje? Může i takhle. Samozřejmě, my jsme si to pojmenovali tak, že chceme tohle tvořit z dostatku. To znamená, že chceme to tvořit, protože to chceme tvořit. A ne tak, jak je to nastavené v dnešní době, že vlastně děláme něco, protože nám něco chybí, vyděláváme peníze, aby jsme si koupili věci, které nemáme, máme staré auto, aby jsme si koupili nové. Takže ta myšlenka toho prostoru, tak jak tam je, tak je nastavená, že ano. Lidi tam můžou přijít takhle přiložit ruku k dílu, můžou dát nějaký dar. Může ten dar být v podobě financí, v podobě jejich času, energie. Úplně teď nemáme nějaký jako finanční plán nebo nějaký koncept toho, jak to bude probíhat, ale je to spíš přes to osobní setkání. To je tím důležitým bodem a tou esencí pro nás, že to setkání se v tom opravdové setkání se s tím člověkem, navnímání si toho, co chce, co potřebuje, a potom ten člověk se může rozhodnout, jo, OK, ten pobyt tady s těmahle lidma mi dal tolik, a protože já teďka ve svém životě mám peníze, tak dám peníze, a pokud mám prostě, já teď si vymyslím, jsem obchodník s dubovýma kulama, no, tak my z radosti dubové kuly přijmeme a postavíme z nich zahrádku a oplatíme ji. Takže je to taková výměna, může to být energetická výměna a na různých úrovních a je to otevřené. No. Takže na domluvě. Na domluvě. Dobře, tak děkujeme moc, ať se vám daří a ať opečováváte ten svůj nový pozemek a ať jste tam šťastní. Děkujeme. Děkujeme.